V dnešním videu uvidíte 50 způsobů, jak můžeme umřít v Robloxu, tak se dívej až do konce. Lidi, už se nacházíme ve hře. A co se to děje? Tady je nějaký drog, který se naštval. A jo, Víťo, no, ale už jsme se někam spavli. Jo, asi musíme běžet rychle, hlavně nesmíme na ty červený, to bychom jinak hned umřeli. Tohle je docela jednoduchý. No, vypadá to tak, ale asi musíme být úplně nejrychlejší. No, ale už nás i předběhli, podle mě to můžeme, jo, dobrý, může nás to dokončit víc. Tak pohodička, měli jsme na to i docela dost času. Tohle na začátek bylo fakt jednoduchoučký. Víťo, co se to tady objevilo? No, musíme vylézt rychle nahoru, máme na to jenom 20 sekund, ale doufám, že tady je jenom jeden, že... Ne, je jich tady víc a ona stoupá láva. No tak musíme být opravdu rychlí, jinak se totálně uvaříme. Jo, můžeme tady rovnou sbírat tyhle ty coiny, tak už máme jenom 9 sekund a vypadá to, že jsme asi nahoře. No lidi, tohle si myslím, že bylo celkem jednoduchý, dokonce se tady u toho i osvěžou fizidrinkem, který kdybyste chtěli, tak ho najdete v každý večerce. No a jdeme na další minihru. Tak, to jsem zvědavej, co tam... Tady jsou nějaký lasery. Co? No, musíme to nějak proběhnout někudy. Ne, my jsme to nezvládli. Tak rychle znova, teď musíme líp skákat. Jo, musíme, tak musíme přeskočit tenhle ten první. Dobrý, a musíme rychle do... Ne, zase, ale máme ještě 40 sekund. Dobrý, tak snad to stihneme, takže pojďme... Ne. Co, tak tohle byla fakt smůla. Doufám, že tohle to zvládneme, ale koukám, že někdo už to dokončil. Tak, dobrý. Tak, musíme to takhle oběhnout a tenhle ten bude těžký, ten musíme přeskočit. Tak a už nám zbývá jenom poslední. Tak super, tady to rychle doskáčeme. Tak, co to je za obří diamant? Co? To jsme tady v nějakém sejfu. Jo, ale zvládli jsme to. Tohle bylo fakt těsný. Jo, to bylo jen tak. Nebylo to tak jednoduchý, jak se to zdálo. Lidi, máme tady další minihru a zase tady jsou nějaký lasery. Tak, musíme rychle skákat. Tak, prosím, ať to zvládneme, můžeme tady sebrat rovnou nějaký coiny a poslední laser, prosím. Jo, dobrý, zvládli jsme to, No, tohle bylo docela jednoduchý. No, ale koukám, že tady je nějaký obchůdek a je tady nějaký lucky block, který si můžeme otevřít. Co? Co nám z toho padne? To jsem fakt zvědavý, doufám, že něco rare. No, uvidíme, tak, už se to točí, prosím, co to bude? Vypadá to, že jsme dostali nějakou koloběžku, nebo co to je, a můžeme si ji equipnout. Vypadá to, že jsme s ní rychlejší asi. No Víťo, zase tak špatný to není, ale je před námi další minihra. Tak, to jsem zvědavý, co tam bude, doufám, že nic z lasera... Co? Kde se to nacházíme? Co zase je tady všude kolem nás nějaká láva? No to jo, a tady jsou nějaký lasery zase, proč jsou tady všude jenom lasery? No to nevím, musíme se jim asi vyhejbat. Dobrý, ještě musíme vydržet 20 sekund, tohle to je fakt náročný, ještě když... to jsme asi nezvládli. Ach jo, no to nevadí. V dnešním videu si máme ukazovat způsoby, jak umřít, tak tohle je například jeden z nich. Lidi, máme tady další minihru a vypadá to, že to je nějaký parkour nebo něco. Jo, no, tak tady máme skákat. Jo, teď dokonce skáčeme po nějakých želvách. Tohle to je ale docela jednoduchý, alespoň tu není žádná láva a lasery. Jo, to je pravda, no nejradši bych se vykoupal, ale myslím, že to asi nemůžeme. No já si taky myslím. Ale jsme tady první a máme nějaký poklad, nemůžeme ho otevřít? Ach jo, vypadá to, že ne, Víťo. Tady se objevil nějaký obří žralok, vidíš to? Jo, to asi kdyby jsme byli pomalí, tak nás málem snědl. No a vypadá to, že jsme to jako jediný zvládli, jsme fakt dobrý. Jo, výborně. Tak, a vypadá to, že nás čeká další minihra, tady je zase nějaký běhání. Tak... Dobrý, Víťo, budeme třeba i první. Jo, to doufám, tak? A máme na to dokonce 60 sekund, takže si myslím, že času máme fakt hodně. No teda, ale pěkně tady skáčeme. No to teda jo, ale fouká tady nějaký vítr, nebo to jsme jenom my tak rychlí? Vůbec nevím, ale napadlo mě, můžeme si vzít i tu koloběžku furt. A jo, tak to budeme... Co? My jsme nějak pomalí najednou. No, ale jsme na konci. Jo, výborně, zvládli jsme to. No, Víťo, dneska nám to fakt jde. Jo, to teda jo, dokonce jsme byli úplně zase první. Co? Co to je za minihru? Tady musíme kopat dolů. Asi kdo se první prokope až dolů. No, asi jo, anebo ne, to máme něco najít. Máme najít nějakých 5 rubínů, nebo diamantů, nebo něčeho. No teda úplně mi to připomíná Minecraft, tak snad je najdeme. A tady to vypadá, že už se někdo kopal a zatím jsme nenašli ani jeden na to, že jich máme najít 5. No Víťo, tohle bude asi fakt složitý. Jo, tady to je asi jeden z nich, ne? Jo, asi jo. Co? A to už jsme vyhráli, když to napsal, že jich máme najít 5 a našli jsme jen 1 a už jsme vítězové. Tak to nevím, možná jich je 5 na celý téhle mapě. Jo, to je dost možný, to máš asi pravdu, ale teď už nemůžeme kopat, ani se odsud nemůžeme dostat, musíme počkat těch zbylých 16 vteřin. No, jsme tady pod zemí úplně zakopaný. No to teda jo. Co? Je tady další minihra, teď se nacházíme v nějaký vesnici? Co? No, na nějakém ostrovku. To jo, a máme přežít tsunami a ona už jde za náma. Ne, tak rychle. Musíme asi vylézt úplně tamhle nahoru, snad to stíháme, ta tsunami vypadá, že je fakt obrovská. Podívej se na to. Jo, a čím dál víc se přibližuje. Tak, rychle. Jo, tohle je docela těžký. Tam nejde vyskočit. Oh, dobrý. Rychle, rychle, už máme jenom 20 sekund, ta tsunami už je fakt blízko. Dobrý, to zvládneme. Tak, jo, jsme nahoře, myslíš, že to přežijeme? No, snad jo, snad nebude tak vysoká, asi je pokus nižší. No, asi vypadá to, že jo, ale je to fakt vokousíček, zbyl nám takovýhle malinký kamínek. Oh, výborně, zvládli jsme to na jedničku. Jo, teď můžeme skočit klidně dolů, ups. Ne, nestihli jsme sebrat ani ten koň, to je docela škoda. Co? A kde jsme teď? O, tady jsou nějaký příklady, co? To musíme rychle počítat, ono to běží. Tak, rychle, rychle, tak to je 9, dobrý, 2 plus 2, to je jednoduchý a 6 minus 6 je 0, jo, jsme tady, tak tohle to bylo fakt easy. To jo, no, ale vypadá to, že ostatní s tím mají trošku problém. No, vypadá to, že jo, co, většina to nezvládla, to jsou tamhle ty nahoře a tohle to je, jo, zvládli jsme to jenom 2. No, proto byste se měli správně učit ve škole matiku. Jo, to je pravda, abyste pak v Robloxu dokázali přežít. Jo, a co? O, podívej se na to, kolik tady toho letí. Co? O, to rovnou začala takhle rychle další minihra na tomhle základním ostrově. O, no musíme se asi vyjímat tímhletím nějakým laserům. Jo, ale můžeme si vzít naši koloběžku a bude mnohem rychlejší. Výborně, ta koloběžka nám fakt pomáhá. No to teda jo, tak teď už nám stačí jenom proběhnout tohle a máme to hotový. Tohle bylo fakt jednoduchý, možná ještě jednodušší než ta matematika. To jo, ale výborně, tak a co teď? O, co? Oh, ještě, že jsme nestáli ve prostřed, co to bylo? No to byl asi nějaký prank. No to asi jo, tak a... Co? Oh, velký kámen! Ne! Ach jo, tak tohleto jsme fakt nezvládli, to byl další takovej rychlej prank. Jo, to jo, na to se nedalo vůbec připravit. No to ne, asi bychom neměli stát ve prostřed a nějaký auto tady jede, tohleto je fakt rychlý, to nejsou už tak jednoduchý minihry. No to ne, protože tady musíme dávat všude pozor kolem sebe. Jo, to jo, tak doufám, že tady nebude zase něco podobného. Co se to děje? Co? Máme vzít odpověď, tak jo. Jo, asi tady půjdeme na sprchu? Asi jo. Vypadá to, že to je asi správně. A dostali jsme nějaký meč, co? Výborně. Asi musíme bojovat proti tím týmům, co si vybrali tu jinou odpověď, tak pojď. Tak tohle jsme asi nevyhráli. Co se to děje teď? Co? Tak jo, musíme najít černou barvu, co? Kde se nachází, nebo tam se objeví nějaká barva? Jo, teď máme být připraveni a musíme stoupnout na barvu, co se objeví tady. Bílá, rychle, rychle, rychle. Tak. Jo, výborně. No a já si myslím, že se to postupem času bude i zrychlovat. Ale vypadá to, že většina lidí už vypadlo. Jo, teď je to zelená. Dobrý, tak, ale tamhle ten spadne, ten se vůbec nehejbe. A tenhle ten asi neumí Jo, on má nějakou pružinu. Tak, a co bude teď? Červená! Dobrý, ty barvy se naštěstí nachází strašně blízko u nás. Jo, to máme jediný štěstí, ale vypadá to, že tenhle ten nějak cheatuje. Co to má za pružinku? Tu chci taky. Zelená! Výborně, dobrý. No jsem zvědavej, kolikrát to tady ještě bude. To já taky, myslím si, že teď asi poslední barva. Tak bílá, jo, to je hned tady, podle mě to přežijeme. Snad jo. No tohle to byla docela jednoduchá minihra, kdyby to bylo rychlejší, tak to asi nezvládnem, ale tohle bylo fakt easy. To jo, ale zvládli jsme to. Tak jsem zvědavej, co bude jako další, doufám, že to nebude zase nějaká rychlá. Co? Tady lítají rakety po nás. Co? O, a vypadá to, že jsou naváděný, ta raketa lítá furt za náma, vememe si koloběžku, ať jsme rychlejší. Jo, dobrý, tak to snad stihneme. No, snad jo, tak ještě 14 sekund, tady musíme běhat, nemůžu se jí nějak zbavit té rakety? No, to já nevím, Víťo, ale vypadá to, že asi ne. No, asi ne, protože ona se furt, o, tady byla ještě druhá, tahle se furt otáčí za náma, i když skáčeme. Poslední vteřina. A výborně! Zvládli jsme to! Tak jo, no a co tady máme teď? O, co? Máme si vybrat tlačítko? Tak, dobrá, o, tak pojďme na něj. O, to nejde vylézt ty schody. Jo, co? Musíme ještě počkat chvíli. Tak, co? Oni si tam postupně vybírají tlačítka asi. Že se tam budeme objevovat nahoře a tenhle si vybral špatný, takže tohle tlačítko rozhodně mačkat nebudem. Který by si vybral? Rychle, rychle, třeba to modrý. To nebo... modrý, tak jo. Tak, zvládli jsme to. No, asi jsme vybrali zelený. No, vybrali jsme modrý, ale vypadá to, že jsme přežili. Oh. No, vůbec nechápu, co tady máme dělat. Aha, už to asi chápu. No, vypadá to, že jsme zvolili správný tlačítko. No to asi jo, tak jsem zvědavý na ostatní hráče, ale vypadá to, že ty si volíš špatný. Tak. Ale tohle je fakt zvláštní minihra, absolutně to nechápu na základě, jak, proč jsme přežili prostě. No, to já taky ne. No, ale dobrý, tohle to jsme zvládli, tohle byla fakt zvláštní minihra. Chtělo by to nějakou lepší. Co? Oh, máme si vybrat nějakou barvu, tak já bych vzal třeba tuhle červenou, sem skoro nikdo nechodí. Tak, výborně. Oni ty barvy budou vypadávat postupně. A která to bude? No, doufám, že ta modrá, protože tam... Ne, co? Ach jo, byla to zelená. Ach jo, tak tohle to jsme nezvládli, ale tohle to bylo fakt random, to jsme nemohli vědět. To je pravda. Tak, a pojďme rovnou dál. Oh. Co, máme tančit? Asi jo, Víťo. Jo, tak tady můžeme takhle tančit, tak tohle je easy minihra. To jo, no a uvidíme, co tam bude teďkon. Ach, to jsem taky zvědavej. No. Oh, země je láva! Co? Tak to rychle nahoru! Tak, dobrý, dobrý, dobrý. Vypadá to, že asi musíme na tenhle komín. Co když skočím do... Oh, asi jsem sem neměl skákat. Ne, to je blbý! No, vypadá to, že se odsud nedostaneme, ale třeba to zvládnem. Tak můžeme koukat takhle ze zora, kam až ta láva dojde. No, tak uvidíme. Doufám, že nedojde. Ale někdo spadl za náma. Co, ale přes něj bychom mohli... Ne, nemůžeme přes něj vyskočit. No Víťo, trošku se obávám, že tohle nezvládneme. No, taky se toho bojím, ale uvidíme. Třeba se ta láva do toho komínu nemůže dostat. To je pravda, no. Ale vypadá to, že už mizí ta střecha tady, už hoří. No, tak to jsem zvědavej. Do posledních 7 sekund, prosím, prosím, ať to zvládneme. A vypadá to, že jsme to zvládli. Výborně. No každopádně lidi, myslím si, že dnešní hra byla fakt zajímavá. Pokud se vám líbila, tak rozhodně běžte dolů a zmáčkněte tlačítko odběru. A tady na tom kanále dáme co nejdřív 1 milion odběratelů. Tak se mějte hezky a příště zase. Čau!